Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové, milí hosté. Zahajuji tímto druhé zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11. Srdečně na našem jednání vítám všechny přítomné členy zastupitelstva městské části Praha 11 i další přítomné hosty. V úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu a městská část Praha 11 bude dál přenos archivovat a posléze ho vystaví na svém webu. Dnešní zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11 bylo řádně a včas svoláno a při zahájení je přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva, takže je možno jednat a usnášet se. Zápis z druhého zasedání zastupitelstva městské části ze dne 9. prosince 2014 přečetli, podepsali určení ověřovatele bez připomínek. Dne 22. prosince jsem obdržel dopis inženýra Jana Bílka, v tu dobu zastupitele, který se vzdal mandátu na člena zastupitelstva městské části Praha 11 za ANO 2011 31.12.2014. Náhradníkem politické strany ANO 2011 je inženýr Oldřich Balík, který mandát člena zastupitelstva městské části Praha 11 přijal. Proto ho Rada městské části Praha 11 prohlásila svým usnesením číslo 0040/2/R2015 náhradníkem na uprázdněný mandát ve smyslu paragrafu 56 zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí. Prosím tedy pana inženýra Oldřicha Balíka, aby složil slib. Prosím, povstaňte. Nyní mi, vážené kolegyně a vážení kolegové, dovolte, abych vás seznámil s návrhem programu jednání, který máte i ve svých materiálech. Jako bod číslo 1 zahájení schválení, bod číslo 2 připomínky k zápisu z předešlého zasedání, bod číslo 3 volba skrutátorů, bod číslo 4 zpráva o činnosti rady, bod číslo 5 zrušení usnesení, bod číslo 6 fond pro poskytování příspěvků SVJ, bod číslo 7 příprava prodeje právně a fyzicky uvolněných bytů, bod číslo 8 přísedící obvodního soudu pro Prahu 4, 9 a 10 změny ve finančním a kontrolním výboru, bod 10 informace o činnosti výboru a potom už jsou dál body jako informace bez projednání. Čili tímto otvírám bod k nebo diskuzi k bodu o programu. Takže tímto pádem nevidím nikoho přihlášeného do diskuze. Aha, děkuji. Takže pan Hrabal, prosím. Problém s mikrofonem. Petr Hrabal, ČSSD. My máme požadavek nebo přání, aby se bod číslo 10, změna kontrolního výboru,
neřešil pouze tajemník, ale aby se převolil celý kontrolní výbor. Díky. Myslím si, že váš požadavek je v souladu s bodem navrženým v programu, to znamená změny v kontrolním výboru. V tomto bodě můžete předložit návrh návrhovému výboru, návrh usnesení tak, jak uznáte za vhodné váš zastupitelský klub a na to konto se bude o vašich návrzích dál hlasovat. Ale tento bod, tento váš námět je v tomto bodě. My jsme to pochopili pouze, že se bude převolovat tajemník, ale pokud je to takto, tak děkuju a omlouvám se tedy. Není zač. Tudíž nezaregistroval jsem tím pádem žádné změny v diskuzi k programu jednání a dám hlasovat o schválení programu jednání dnešního zastupitelstva. Děkuji. Hlasování číslo 1, pro 41, proti nikdo, jeden se zdržel. Hlasování, program byl hlasováním přijat. Děkuji a nyní k jednotlivým bodům zastupitelstva. Volba návrhového výboru a volba skrutátorů. Jako skrutátory navrhujeme v případě potřeby selhání hlasovacího zařízení osvědčené dámy z odboru kanceláře starosty paní Jitku Volkovou, paní Jinu Bryšovou a paní Hanu Brendlovou. A prosím předsedy klubu o návrh za jednotlivé kluby do výboru, do návrhového výboru. Pan Farmačka. Farmačka HPP 11, do návrhové komise navrhujeme pana doktora Kuchaře. Děkuji. Pan inženýr Jirova. Jirova, klub ANO. Do návrhového výboru navrhujeme paní doktorku Věru Řápkovou. Děkuji. Pan Mareš? Mareš, já mám TOP 09, za naší stranu navrhujeme do návrhového výboru Jana Stárka. Děkuji. A prosím ještě předsedy klubu o ověřovatele zápisu usnesení. Farmačka HPP 11. Ano. Navrhujeme pana Dohnala a pana Horníka za ověřovatele zápisu. Děkuji. Někdo další? Pan Jirava? Pan Jirava, klub ANO, za ANO navrhujeme pana Tibora Kováče. Děkuji. Někdo další? Není. Uzavírám diskuzi. Všem je jasné, o kom hlasujeme. Nejsou další jména jako protinávrhy. Takže prosím hlasování o materiálu jako celku. Děkuji. Hlasování číslo 2. Pro 42, nikdo proti, nikdo se nedržel. Čili usnesení bylo přijato. A prosím o chviličku pauzu, aby se členové návrhového výboru mohli usadit na svá místa. Děkuji.